Co všechno v dnešním díle uvidíte? Tak. Trezvě sama nízko by se nešil. Takže k těm kopcům? No. Tak. Tak co hledáš teda teďka? Já si to nastavím zvuky, jako tak dobře. To je zvláštní. No. Jsem na řešti, mám 20. Zalezu si pod strom a mám 30. Já mám 300 pady. 400. Počkej. Ty jo. Kolik ty? Ty jo. Dobra, no, čo? A, po co mám uvidíš? Jo. No tohle to vidím. Tam dokonce je teče láva na tom vpravo. Tak čau, tady tady ke Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u třetího dílu Vysvobození Zakariuse Sendu. Je to série, kterou jsme rozjeli těsně předtím, než měl Zekir tu pauzu asi měsíc. A je to tady první díl, co má Zekir novej kop, takže zase klasika točí, ale to i předtím, ale teďka konečně říkal, že to uvidí víc. Tak rozhodně točím, jo. Ty netočíš? Ne. Proč ne? No tak si mě povedal. Celo, že budeme bavit parkour, tak srovají už ne. Šmrhá. Tak to zapneš, když jsem teď předtím v pravidlech bylo, že tady tu sérii budeš točit, a to bylo ještě předtím, než jsi měl tady ještě notebook. Tak to zapneš, prosím tě, ještě. No, tak okej, no. Tak jo. No. Čili já si vlastně můžu pustit stopky, teďka někdy každou chvíli vám tam naběhne ze kruhu v pohled, jinak dneska teda máme čtvrtek, 12. ledna, 3 hodiny odpoledne. Jsem si myslel, že si tady to pamatuješ. Když jsi tu sérii chtěl. Tak, stopky běží. Tak, už točíš? Ne. OK. Tak. A přišli jsme tamhle odtud, čili teďka jsme měli jít tudy. Tak, Zekir, poušť ne, či savana? Já nedokážu ani rozeznat, že mi to jde. Iba dole v prvom rohu mám žádný ten mikrofon a také zelenou bodku, že na to. Jo. Nebo jinak FPSK 700, 600. Tak. Tak. Co to bouchá? To... nič. Nič. A chvilku si dáš mu te, co? Tak. Ne. Kam chceš jít? Pouš nebo savana? Nevím. Tak se rozhodni. Tak savana asi, no. Tak jdem do savany? No. Tak jo. A jinak tady to bude asi jako Lunch Biome, že tenkrát jsme se dohodli, že tady budeme chybět v podzemí. Takže... Víš, kde by ses tak chtěl zabydlet? Jestli někde v kopci, nebo se něco vykopeme? A zapněm ty shadery, no. No, do vás? Tak, no viděl. Jasně. Takým jsme vonku, tak jenom tak podzemí budeme, to potom se nevděl nič. Jinak. Tak tu můžem. No. Co jste tady zabydlet? Pozerám. Aha. Trudno, aby jsme ani museli byli kopat. No. Takže teraz... To tak široký. Torčku. Mám, Arich jo. 29. Tak dej. My si ho zaberiem asi. A máš uhlí, tak se nakopej. Tak dám plný inventár. A ty to vás odpůjdeš, tak OK. Ale mám... Dostaneš prosím tě tu vodu? Aha, tady to končí, tak nic. Tak bychom se vykopat, no. No dobře, tak. Asi bychom išli ještě někde dělali. Jo, půjdeme někam. Do té savany. Aha. Tak to neukážu, tak to jsou radnice, kdyby jsme chtěli jaskyni. Mám puštěný. No jaskyni. Netěžíme, protože mám oba dva plný inventáře, jak lidi ukážu, za kterým může taky. No tak to je iron, tak ten zoberím. Jo, ten bar. Jestli máš místo. Iron, hej. Ale tady je další iron, když tam poješ dál a tady to zase končí, takže já tady ještě tak vykopu. A prskne mě krumpáč. Kolik máš ještě na krumpáči? Já mám ještě jeden pohodný skoro, jeden poplňovaný. Já na ně mám posledních, mám posledních 7 kopnutí. Já ti potom můžu hodit. Já dík. Tak, asi jdeme, ne? No, díky.
Hele, krávy, staknul se mi? Ale ty se mi ještě staknul, tak. Chceš dát nějaký ty torčáci, tam můžeš osvítit? No. A tak. Máš město například na toto? Co? Na rabico. Na zajačíka, alebo na něco. Abo na to, co by si mohl mať. Jo, to mám. A... To jednu torčka mi stačí. Jednu? Tak já si tam prosvětlím. Je tak. Ale kam se tam... Ale prosvětlím, že se mi taky staknou. Potřebujeme jídlo, tak kilujeme všechno. Tak? To je iron. Ten ber. Máš ještě místo na iron? Hej, hej, se to projedím celé, aha. To vyťažím. Prosím mě ten kamenný več, tak se kirka. No to je več, já to je jaskyně, to je ukrom zase suradnice a vykopnu ten iron. OK. A už tak taky jsou řadnice tady, tak... Šel jsem tady nahoru na kopec, jo, potom na tou jeskyní. OK. Tady bych si potřeboval tak... Ty vypadá to tady celkem zajímavě, tady je hodně zvířat v té savaně, to ti řeknu. Vlastně to je jedna desátka, když si mám dát ten torčku do té druhé ruky, ne? No. No, tak haha. Já to nepoužívám, já to... jsem prostě takový ten old school hráč, takže já jsem se to nějak nenaučil používat tu druhou ruku. No ani já. A tak teraz to využijem. Je to tak. Dobrá věc, no. Kde tam něco? Na branch mine to hodí, tak iron charge. No na branch mine, no. Já jsem zvyklý, že prostě knupáč mám na jedničce, to, jak se to jmenuje? Točky na to poslední a vždycky jenom předsmakávám kolečkem. No. Tuf, tuf, a máš to ještě. Nahoru, za kopec. A prší. Hej, vidím. O, tak teraz to pěkně stmavlo všechno. Spavlo, no. A ty máš vlastně ještě ty shadery, jo? No a ještě mi to cez obrazy do té kvartky. Vidíš mě? Ne, ne, vůbec jsi. Já jdu nahoru na kopec, jakoby... Vidíš řeku? Jak je řeka mezi pouští a savanou? No. Tak pojď podél té řeky. Jakoby z furt směrem, kam jsme šli předtím. Asi počkej, já jdu tady na ten kopec. Tady jsou těž krávy. Ne, je nic. Tak si píš jedno, nebo jsi nějaký světlejší. Počkej, vyzkouším ty je to. Ono v těchto vidím ještě horší. No v těchto se to už dá, a ty to, co mi ještě nepačí. To chci roz. No v těchto, to je celkom. Hele, ty to zase nějak zesvětlilo, ta obloha. A co to vyzerá celkom dobře? Ty krásně, kde seš? Ty na té jeskyně. Aha, už tě vidím. Kde jsi? Jsem to hore na kopci. Aha, tam. No já jsem šel právě tam, takhle. Tak. Bylo tam něco... A tak se osy vyzerá, jo. S tím dažďem dost dobře. Jo? Hej, je to mám mláky na zemi. Co tam máš? No, kauže. Fakt? No. Hej, tak to jsem zvědavý na to tvý video. Aha, mám 40 FPS. Ty je krásný, 40, já mám 35 teďka. Já tak mám ty 6 hercový monitor, to je poznat dost. Já jsem nevěděl hrať. Ještě je to. No jak to je zase takovou dobré. Minulý díl se Kýr předváděl tak šturpeky, dneska předvádí shadery. Tak se šturpeky jsem nepředváděl, nebo nemám. A v minulým díle říkám. No a vlastně v těch. No. Já si nechám tyto a to se dá. Říkal jsem včera, že si budeš stáhnout nějaký tak šturpek, tak vybral jsi nějaký. Zatím ne. Pojď sem, tady jsem právě zabíjel ty zvířata, než jsi mě odvolal. Je tady hodně krav a ty se hodí, už mám přes takto kravího. A proskl mě meč. Já bych s torčkou v ruce. A já budem za chvíli po meči. A já vlastně už... to nezoberím. Co, jo tohle? No já jo. To je taky vysávač. A to je další krava. Tak já to budem zabíjet, ty to sbíraj. OK, tak. A myslel jsem, že zabije, tak to má všechno. No tam je nezabíjej. Ale, sugar cany, mám na ně místo. No, já mám. Nemám. Já ne. Ale já možná tak sugar cany, tak to stačí. A Beno Cekir. Shaders off. Oh, ještě vidím.
Aha, ještě to mám. Dvě sekerko do něco. Je tady ještě někde maso? Slušné, co? Tak jdeme. A tady pokračuje ta poušť. Tak grnička. Vidím. Vidím, vidím, tak. A ne, našli jsme tady už vesnici? Vzpomínáš si? Nevím, vím, že jsme našli chrám. Chrám to vím, ale vesnici nevím. Tak savana, to... Tak pojďme cestu tu. To si nějaké páně vidím. Chceš přijít? Jo, vidím je taky, ale tam bude nevýhoda, že tam prší. Tak. To je jedno. To pojďme takto. No, to by to možná jedno je, mě moc ne. Tak jdeme takhle. Mm-hmm. Ukáže, že se mi líbí. Jak vidět na devici opravili zvuk toho deště, to je fakt příjemný. Tam snížené. Ale... Těšej drogu vůbec nic nevidí. To si musím vypadat. Já vidím krásně. Na noci. Ale králík. Tady jsou nějaký kopce pískovitý. Před náma. Mm. Počkej, mě trošku spadly FPSka na 8, dobré. Nevím, co se to děje, asi jak se načítá před náma krajina. Hej, ale ty kopce vypadají celkem dobře, co? No. A v poušti bychom kopat nechce, ano. To ne, no. A jo, dalo by se to, ale musel by se prokopat až na kámen, nemohl bys kopat někde blízko. No. Pod povrchem, musel bys trošku hloubit, co tam je. Nic. Aha. Teď už nic, no. Ale to tam je před náma, jo, písek. To vypadalo v té mlze a v té tmě jak šuter. Už říkal, že tam nejsou kohory. Ale jsem rád, že jsme na té poušti. Láva. Láva? A no, už vidím, jak tam svítí. No, králíci další. Já teďka nejsem jistý, já tady to mám pocit, že jsou... Nebo nejsou to large biomes, teď právě nevím, tady to, ale myslím, že ne, že tady jsou large biomes. Ne. Zpět. Aha, ale budeme se zapálovat. Co je zapálovat? Do lávy. Co? Já. Je tak. Tak. A hotovo. A proto tady tak svítí, dobré. Jo, tady je sugarcane, ty krása. Tak. Mám tak. Já nemám žádný. Ale jo, mám 11. A nechce se mi to brát. Mám jich dost. No. To je tady ty jezírka, ty vody, to je dobrý. Jak tady jsou. Desert. Au, au. Pícha. To je, co mě tady to připomíná? No. Ten díl v té naší druhé sérii, jak jsme byli hrát v vesnici, tak jsme taky takhle běželi přes poušť. Vzpomínáš? No aha, to si je normální ten baní. Plains. Vidím. Ale prší, tak já nevím, jestli se dělal cejt. A králík skočil dolů, ten nebo by. Osvobodíme. Jestli nezamřel, ne, nezamřel. A ne, nechám ho tak. Počkej, zasypeme, ne? A ne mě. Aj. Tam ho můžeš zasypat. Myslím, že králík umřel. Jo, Rabbit Dies, dokonce i v titulkách mi to napsal. Aha, já to mám vypnuté. Jo. Kde to je? Music and Sounds, tuším. Jo, Show Subtitles. Hele, tam je zase savana před náma. Dobře by som jezděl, to jsou nějaké hory, tam se mi načítal nějaká verka. Jo, vidím to. Jaj, tady no, prší, no. Zvuky. Ty si poslechnul ten dešť? Nepočkat, tak. Teraz to uvidíte, jako jestli nastavíme. Aha, tak můžeme se vybrat ze když si budeme pokračovat po poušti, nebo pojeme do savany, že to, že ty paní nejsou moc velký. Tak. Kresli savany, skoro by se nešil. Takže k těm kopcům? No. Tak. Tak co hledáš teda teďka? Já si to nastavím zvuky, jako tak dobře. To víš, co je zvláštní? No. Jsem na dešti, mám 20. Zalezu si pod strom a mám 30. Já mám 300 pady. 400. Počkej. Ty jo. Kolik ty? Ty jo. Dobrý, čo? A,
Po co má uvidíš? Jo. No tohle to vidím. Tam dokonce teče láva na tom vpravo. Je pak si tamhle. Viděl jsem. Zabijím ty prasata, mám ještě na 3 místo. Hej kam, ale tak tam hore se zabývat. Nebo v tom kopci, tak se dnu zakopat. Tam je vpravo. Počkej. Vpravo se pojď za kým. Tu vlevo. Tu vlevo. Já to tam. Vidím. Tam. Vidím to? Tam vidíme. Tam se chci zabydlat? Já se tam je preskoumat, jak to bude pěknout, tak tam vidíme. A nebavím se. Já jsem se v takýchto rád zabýval, vždy. To je pěkné. Jo? A z toho nějaký dom, nebo nějaký prostě stěnu tu napředu robiť. Mhm. Už zda to do vás, dobré. Ty krása. A je tvoje ochujíčko. Ale vadí mě, že tady není ta tráva, že to je taková ta jiná, který ty tráva neroste. Mě celkem popravdě vadí. No tak vyměníme. Hej, tak se budeš na podlahu. Co? Například. No tak by som možno... Aha, co to tak to? Co to tu je? To no by som mohl robiť nějaké schody z domu, hore. Na tu horu. Tak. Chceš tak taky ukáž tu řadnice, já je mám. A třeba se můžeme vrátit, ale... Ale to mi se to zespáčí. Například pozri. Co pak? Jako... Před tebou je pěkná hora, když vylezeš ven. Tak je tam taky před tebou pěkná hora tu. Tu. Já například tu by si išel, no po této úrovni. Zakir? No. Pojď sem. Kaj si. Tu a pojď se dopředu. No tak to můžeme spojit s tím, například hory most. Já se vám jdu schválně podívat, když taky. Mm-hmm. Ale tady teče láva, no to by se zastavilo, to je jenom jeden blok. Aha, tady šuta. No. Tady to asi schoří, ta jedna z akácie, co pak nechce se ti nahoru? To mě nemám z toho radost. Tak pojď. Kaj si? Tu, aha. Na stromě. Kde jsi ty? No, tam jsi. Myslím, že to je, že tu kýla vypněl, mě to vadí. Hej, ale tady ta hora, ty, jak to je úplně rovná ta stěna, za kýl vidíš to? Hej, si mi to vodu zastavá. Sorry, tak pojď. Já jsem to úplně... Pojď sem. Ne, už jdem. Vypni. Pouštím. Tak, poplav. Vypínám. Tak. Hej, ale tady to jak je úplně rovný ta stěna. Ty krása. Hele, ta náma vychází slunce. Už. Beden. Tak. Já mám souřadnice, tak. To hodí. Co? Toto. Pošli zase potom screeny. A ti můžu dát jako náhledák. No. Tuto ta voda dotykala až sem. Pojď tu vedle mě. Já jsem zase skočil dolů, tak počkej. Pozor. Kam? Jak mám čumět? Takhle? No. Dobr. A taky. Tak. Tak Zekir, já nevím. Já mám souřadnice ukázaný, tak... Nebudeme třeba ještě kousek se pláce tady v okolí, ať víme. Pak se můžeme vrátit. Kdo říká, že, musí, že se sem už nemůžeme vrátit. A jako tady ta rovná stěna, ta se mi fakt hodně líbí. Ta rovná stěna tady... Hej, ten vodopád velký, ne, nalevo prostě. Vidíš, jo? A to se to dokonce i spojuje, tak to je dobrý. No, asi. Co to je před námi moře? Řekl jsem jezdně jako takto. Počkej, ztratil ses mi, kde jsi? Za tu horu jsem išel. No však jo. Já taky už jsem za horou. Kde? Aha, tam. Ah, tady je moře. Ale vypadá to, že není moc velký, když tam je zase vidím tam je Dark Oak Forest. Kde? Dělok. Tu. Jo, už ho vidím, už ho vidím. No to jsem ještě nezažil Dark. A tam je to forest. To ten Flower Forest, či Flower Plant, jak se to volá. Který? Kde jsou ty květky. Jo, Flower Forest. Tam to je. Kde? Asi. Ale to je tam napravo, tam nějaká díra, počkej, co to tu je? Tady, u vody. Savaně neprší, no. To ani neprší. Ale trhojna. Ty jo, celkem hluboká trhojna. Tam dokonce do něj teče voda, láva, no. Ukážem souřadnici. Já mám puštěný furt. Nemáš Flower Forest. A už ho vidím. Hej, to je taky pěkný. Já jsem ty zvěratně zabíjel asi. Ne, tady už ne.
Tak stejně já mám, kolik mám? Mám stakaku. Stakapu kravýho, 18 ovčího a 61 prasat jako. Já bych asi fakt vyšel tam se zabývat. Chceš náhodný hoře? Můžeme ještě trošku jistou přeskoumat. Tady to taky nebyl špatný, tady ten vítaz. Ten vždycky by jsem taky dal. Počkej, co je tady ještě? Tady ta zátočina vypadá mrtě dobře, ale... To může nějaký projekt vyrobit. Klidně. Jdeme ještě kousek? V těch horách. Jako máme ještě čas, jak tím máme 18 minut natočeno, takže... Veď pojď. Hej, co se tam bude tady na planinách? A v těch kopcích třeba postavit hrad. Jo, by jsem tady v tom kopci v té díře, tam by jsem rodil dom, nejradši. Dom. Tak jak jsme hovorili to pod zemou, tak... No, že tak tady bychom se mohli taky zakopat do podzemí. Ale co měli bychom tady, že bychom tady měli dřeva. No, tak to nemůže zase tak daleko. No. Já nevím. Jako... No, tam pokračuje ten Flamerfor. Tak... Uvidíme ještě. Satan vás potit. Co? Aha. Hej, ale vod. Jak se to může vygenerovat přesně? No tak. Minecraftu... Ale tam vzadu jsou bažiny. Tady máme Zekir. Tu za mnou jsou bažiny. Ten se právě po výčce. Tak ještě třeba jungle a... No, a mega tajga. Tajgu jsme vlastně někde minulý, no. No vřejmě, že to je třeba 2000 bloků, takže by stejně znamenalo přes nether. A my pokračujeme planiny vlevo, takže bažiny jsou spíš doprava, lehce. A víš co, bažiny to je dobrý, měli bychom potom slimy. No. Na úplně jak se v bažinách spawnují hodně slimové, takže to je výhoda. Že tady máme bažiny poblíž. Jako já si myslím, že jsme našli naši stádní parcelu, teď se ještě domluví, kde přesně. Co myslíš ty? Našli jsme už naši stavební parcelu? No já no. Nevím, jestli tady bude vyčka, co myslíš? Ah, ještě, přestává pršet. Yes. Konečně přestává pršet. Opravdě bylo to docela mě to editovalo. Teda no, to vypadá, že jsou celkem velký bažiny tohleto. Nevidím nakonec. Ty vidíš nakonec? Je to pěkné. Ne. Co je pěkné? Ty květky modré. Jo. A tam už je konec. Jo? Co tam je zatím? Skloniny. Je to další. Tam jsou hory vzadu. Vysoký. Klasický. Tam. Tak tam bych už asi nešel. Bych nešel. Tak kde? Tam jsou ty planiny, vidím. Tam bychom tady vždycky potom hledně někdy zkoušet najít vesnici na těch planinách. Tak můžeme tak pokrajovo proběhnout. Tak jdeme ještě do těch planin? No. A ty jsou tam? Pravo. Tak je to boj, tím to... Ale počkej, co to tu je? Ale trhuji na další. Tu, pod vodou. Počkej, já se jenom podívám, chceš se taky podívat? Ne, tak uvidím potom. No, ono tady nic moc vidět popravdě není, ale... Vypadá to, že tady je trhy na podvodní. S přírodním vstupem, tak čekej na mě. Hele, Zakir, když půjdeš doprava, tam to taky nevypadá špatně, tu vpravo. Hej, ty bažiny v těch šejdroch. Jo. Pane, tu vpravo to vypadá trošku jak Pedrův začátek. Vidíš tam tu díru? No. Trošku jak Pedrův začátek. Před 5 lety. Ty krása. Nikam neděje, to bude 5 let, co má ten svět. Ah, kam pak ses mi ztratil? Já jsem na kopci. Nečeš. Jo. Tam jsou zase klasický hory napravo. Hej, a tady? No, zajímavý, to tady vypadá ten útes. Tady to, a... Přijde popravdě, že tady nemoc kopce letí na bažiny. Tam to je zase Dark Oak. Není to tady jeden ten samý? Jump, trefím se do vody, netrefím, škoda. 3 HPčka dole, to je jedno. Hej, teď jsem si to dobře proskákal. To je takový kus. Ale tam je zase poušť. Tak tam se už nechce. Tak jdeme se do těch planin ještě na kousek se podívat. No. Ale, chrám. Vidě.
Poušty. Vidím. Než se tam podívat. Tam jdu. Nezájem, že to je použu tam. Zakej, čekej na mě, jo, potom. Mm-hmm. A hlavně bacha. Nekopej pod modrý klej. No, třeba tam můžou být diamanty. Taky se občas stává, že se generují. No, tak máme chrám. To je pěkné. Čekej na mě, jo. Mm-hmm. No to vidím, jak čekám, že si dole. Skáču. O, knížka. Silk touch, nice. Emeraldy, beru. Máš město. Hele, Diamond Horse Armor, ale nevejde se mi. Já mám těž, víš, že mám město. Ale enchantovaná knížka, Silk touch, tak za toto jim měním. Za kým máš nějaký saplinky? Aké? Klasické oak. Ne, já mám spruce, akacia, birch. Sakra. Tak co máš? Máš nějakou vlnu, nemáš, bílou? Bílou vlnu? Mám white, grey. Granit nemáš? Granit, který tady? Mám andezit. A to je vše. Tak počkej, aha. Mám. Tak ber. To nechci. Toto. Počkej, já dám to na toto město počas obdělení a ten pěsok to dám preč. I toto. Je to tam všechno do jednej truhly. OK. Rotten Flash by som zobral. On to může vyobchodit. Rotten Flash? A co? Já jdu nahoru. Tak ok, já to tu na zatím nechám. Tak mám souřadnice, tak. Každopádně se tady ještě můžu udělat screen, no. Tak, dobré screen. No, če... Nechám tak, no. Tak, já jsem už tak potom pojat ještě, jak vylezí z chrámu, tak rovně do těch planin, jo. Chci to ještě mrknout. Já ty ze sportu, dobré. Ale tam je taky takový zajímavý v tom písečním kopci nalevo. Taky taková zajímavá díra. Vidíš ji tam? Hm. Chceš nemo? No. Kdyby jsme našli vesnici. Bylo by to pěkný. No. Pokračuje to tam. Ne, tam je ten Oak Forest. No dáku, teda. No to jsou malý planiny tohleto. Tak jdeme zpět asi. Jo. A... To je tamhle to, to je taky Dark Oak Forest, to nic, tak, jdeme zpět. Tak, Zakir? No. Ale co je tady to ještě, tady je nějaká díra, čekej. V těch planinách. Hele, další trhina, no taková malá. Tu za tebou jsem. Chci si podívat na trhinu? Ne. OK, tak já ji mám natočenou, takže... No. Ale počkej, tam toho je víc. Já se jdu podívat, mě to nedá. Že tady to pokračuje ještě totiž do hloubky, že jo? Hej kámo, tady to je úplně takový patrovitý. LOL. Hej, tak tady to vypadá hodně zajímavě. To se potom schválně pojde na video. Mm-hmm. To vypadá fakt zajímavě tohleto. Takový trojúhelník to tady úplně tvoří. Zajímavý, no? No. Já se asi... Pravu, ale nechce se mi, takže Goro. Mega za Kirbu. Kde jsme? Tak to někde bude ty kopce, ne? Myslíš, že to bylo někde tady? No tak někde tím směrem. Ale další chrám, vpravo. Aha, hej. Nebyli jsme tam, ne, to je... Přírodní díra. Ale zase zapadá slunce, tyhle, zase bude noc. Tak. A, nechceš si to schodit? Nechceš si to schodit? Tady je vpravo písek. Tak já jdu dolů. No, co to je? Ale diamant, já jsem ti to říkal. Beru zlato. Knížka Smite 4. Ber, jestli tam, počkej, já ji vezmu. Tak ukažte suradnice a zabereme nějaké ty základné věci. Ach, diamant se ti vejde? Vyměním, aha to. Zekiny, máš nějaký peří? Ne. Dobrý, ty už tu knížku dokonce ji vzal. Ale Golden Apple. Zase to vyměním, ale tu knížku, za ten Armor Gold. Nemáš Zekir nějaký emeraldy?
Ne. Škoda, co máš? Nemáš nějaký akáciový dřevo? Tak to. Semínka, nemáš nějaký semínka u sebe? Ne, tu ještě zlato a ten emeraldy můžeš zabrat. Jo, zlato, emeraldy, boom. Ten gold horse, tak ukaz to radnice a vrátíme se potom. Já mám puštěný furt od začátku videa. Tak já se k tobě zase potom na hru portu, jo. Mm-hmm. Vlastně teoreticky TNTčka můžeme potom. Tak můžeš. Já se vypněm shadery, aby jsem něco viděl. Uh-huh. Počkej, chrám jsem viděl z druhé strany, čili... Takhle. Je to. Takhle nějak, počkej, chrám jsme měli napravo, že? Ale tam je lava. Takže takhle bychom nějak měli. Právě, že malinko doleva to stočit. No, to nemusíme teoreticky, ale to je jedno. Takže říká, že víš, kudy se tam jde zpátky, jo? No tak to jo. Když jsme ještě tedy takto, tak to jde. Nespoň doufám. No víš, tak máme se úřadnice, no. Ale kopec velký před náma. Kopce. Hm. Jich je nejvíc. Ale vypadá zajímavě. Tak, Zeky, chceš tam v tom kopci potom bydlet, nebo no, se zabydlíme v těch... No, ten kopec. Tady ty chceš tam v tom kopci. No. Dobře, takže v Large Biomes to zase potom bude podle mě v planinách, OK? No, dobro. A, nezajdeme se pár na kopec, jestli neuvidíme třeba další chrám. Když už jsme tady. Venku koukám zase chumelý, dneska celý den. Ty jen ukáž asi ty soradnice a pojďme tam takto. Bude to to hledat. Tak. Tak mi někdo líp, když se napíšem. Tak se můžeš pát na ten screen? Tak já nemám, či mám. Já nemám, já mám iba to s tím šidrom a ty... A já nevím, jestli mám screen. Jo, mám, že to by zase bylo střih. Počkej. Ne, to nepůjde. No, půjde? Počkej, já vím, jak to půjde, pozor. Čekej na mě. Mm-hmm. Procento, app, data, procento, tak. Screenshots. Ah, kde to pak to máme? Mám vůbec ten screen? Ale tady mám screen, jak jsme se fotili ty na tom východu slunce. A to byl kousek. No to, no tak to. Ach jo. Tak můžeš x-ko. Počkej. Napíšem do chatu. Jo, tak. Můžu jich tovat? No. X 3260. No. Y 90. No. A Z 2191. Všechno je kladný. Tak jo, jsem tu. No počkej, myslím, že se tam portneš. No to je jedno. No, tak to. Je tu. 3260, počkej. To na druhou stranu. Potom. No. 3200. A malinko lehce doleva. A ještě nejde to x-ko. A chce doleva. To je zvršit na druhou stranu, no to je jedno. Bum, tak. Každý se občas pojete, že je Zekir. No. Tak jo, a... No, doběhneme tam, pravděpodobně si uděláme česty a se mrknu potom, kolik máme natočíno. Pohledně už máme 6,5 hodiny, si myslím. Ale tady jako je úplně ta polštrum, na, nalevo. No, tak to je vtipný. Já si to vypním tě, ty. Co, jsou hraní? Trafíme tam, no. Byste až, to už máme v podstatě jako, že bylo to setko, až se. 2160. 2160, tyhle to je 400 bloků. To jsme pěkně utekli. Tak čekej na mě.
Tak jo. Takže kolik tam máme diamantů? Jeden. Ha! Achievement. A, tady jsou ty planiny, takže teďka by to trocky možná mělo být lehce doprava, pokud mám pocit. Ne, pojďme prostě rovně teďka. Na souřadnice. No. Na to jsou nějaký jiný planiny. Ještě nějakých 100 bloků. No, už vidím to jo? Jo, už taky. Já se v mlze, jo, už ji vidím. Teďka která to byla? Asi ta vpravo, co? To bude to dělat ještě. Já mám pocit, že byl nějak vedle sebe. No. To bylo ještě dělej trošku. Myslíš? Mhm. A hezky jsem tam přeskočil tu jeskyni. Těž. Sice těsně to vyšlo, ale přeskočil jsem ji. Hej, ale jo, potom tam nahoře most udělat, hej, to je pěkný. Tak. To počkej, to bylo... tam. Myslím, že to bylo tam. Jo, tady jsem ti vlastně někde pouštěl tu vodu, no. Tak jen, budeš doběhnem a já obnovím čas, OK? Tak vezmi to. No. A to znamená, že pomaličku budeme mít natočeno hodně už, já jsem to obnovoval, než jsme začali natáčet. Tak počkej, já se podívám. Máš crafting? Jo, 3. Tak můžeš položit někde, čeká to. Ale to je jedno. Nejdřív tohle. No. Bum. Tak, já rovím čestky, mám nějaké... Máš nějaký dřevo? Chceš? Já tě můžu dát, já mám hodně. Tak daj mi 4 kousky. Opracované. Opracované 4 kousky. 4, hop, na. Počkejte, to se vezmu, to se může hodit. No, já jsem to vyhodil, aby se mal město. Dobré, já už jsem to vzal. Já to teď zkusím osvítit, aspoň provizorně. A netěším se teda na vyměňování ty hlíny, ta hlína mě tady teda celkem popravdě vadí. Myslím, že si berem toto, toto za sebou, toto. Enchantovaná knížka, tohle. To se dáme přepálit, to přepálíme s tímto. Počkej. Jo, zlato, železo, počkej, tady mám ještě jakou bloky. Tyto koubloky rozdělím jako... Počkej, koubloky nepal. Už tak si zatím udělej uhlí. Okay. Já jsem ti tam nějaký už uhlí dal, tak... Ale za to můžu dát. 630 za... Z koubloku zoberu za sebou. Jo. Tvoje. Hra, jsem měl taky dokonce 3 pece, no tak to je jedno, co jsem musel dělat. Počkej, tak, tohle, tohle... Ty za taky toho mám. Nebo daj někde ty pece. Jo. Co ta pálí? Železo? Železo? Zlato. Máš nějaký zlato? Mám. Počkej, tak já vezmu ty pece a tam dáme jídlo, OK? Ty další ty taky toho. Železo to tam tu. Ježišmarja. Tak počkej, jako věci na přepálení. Tak. Tak. Tohle tak. No a tady se pálí, tady se taky pálí a tady taky dobré. Máš nějaký uhlí? Chceš? No do těch pecí jsem myslel, že já jsem tam dal svoje jídlo, tak. To budeš to zabrat. Počkej, jako se to vyhazuje ty taky tak. U nás toho nemusí přehánět. Takže, jeden stack, druhý stack, třetí stack. Co tak uklidím. Stejně ještě tady mám 2 kuřecí půstaku a půstaku kravího a pustá tvoje železo, ještě musíme přepálit. No to, tak zakýr, já se pám, kolik mám natočit, tak počkej. Okay. Jo, vidíš, ještě ten server musím odnovit, tak. Ještě musím odnovit server a máme natočit na 37 minut. Za 6 minut 12 jsem to obnovil.
Tak, dobré. A, ah, taky kopeš štěrk. Já jsem nějaký štěrk, co jsem měl, tak jsem vyhodil. Tak. Tak. Počkej, já tady uklidím ještě to dřevo, co mám. Hop, bum, 41. A máš nějaký nápady na design, jak to tady budeš ti nadizajnovat? Jako jaký matroš a tak? To nevím, máme tu blízko to. Savannu, Darkov, to by nějak aspoň by se dalo. Ale. Můžu udělat Flint and Steel? Časem do Nedru. Jeden co mě vypadl, tak. Tak skopal bys som to. Tady co mám? Mám nápad nějak. Co? Tak já jsem to chcel nějak. No, a truhla je plná. A to můžu vyndat. Tak mám tu ještě jednu. No. A to jenom tak říkám. Tak dal bych to asi tuto tak úroveň. Kterou? Tak to. Vysoký? Do stěnu po... Možno tento blok. To bych měl taky menší zárez. A? No, tak, a tu bych zase pokračoval tou rovnou stěnou. Jasně. Nějako hej, a tu počkej, bylo... jenom někdo přišel, tak já jdu otevřít, jo. A tím to nějak promysli. Tu na nějaká vstupná hala pěkná, design nějaký pěkný, nějaké stoupy po bokoch, nějaký ornament a potom by se išlo nějako tu naďalej. Tak jsem tu, tak co si vymyslel? No tak, že tam byl ten vchod, to bychom mohli vymyslet vstupnou velkou halu. Uh-huh. A to na bychom potom mohl. Co by si tam udělal? A za kýdva nuté. Klasika. No. No. Tak ještě půl. Jo. Tak jsem to. OK. Tak to nebychom mohli robit jako tu vstupnou halu větší. No. Nějaký design. Potom by se dělali pokračovalo do té hlavní a do podzemí. Takže mohli už věci. Jo. Na tom podzemí bych vyzkoušel fakt robiť, že všetko. Že aj farmy na zvieratá a vlastne všetko. Uh-huh. Ja som neskopal ešte trošku tí stromy, co tady rostli předtím. Uh-huh. A či takhle mám skopat i ten zbytek? Tak to potom sa skope. Ale to za to tak chvilku bude přepálený. Koukám, že tady už se přepálil dokonce. Takže dám ti také vzácnější věci do té druhé pruhy. Uh-huh. Železo, zlato a takový. Počkej, tak... Já teď to vybral všechno. Asi všetko. Pane, tak co? Myslíš, že mám ještě nějaký stroj skopat, nebo takhle stačí? Ten zbytek už tady necháme. Tak zatím stačí, si myslím. OK. Kolik už máš, Lego? 23. Já 25 teďka. To jenom ty saplingy. Tak, za to je přepálený. Tu máme už přes vás taky, máme už skoro vás taky za tak. Já tam hodím třeba ty kuřata. Bum, tak. Pečou. Tak. Pane, co myslíš ty stromy takhle? Mhm. Jak stočí začal? Pak se časem může skopat ten zbytek. Mhm. A můžeš si udělat takový mostík přes tu vodu a tam, jak je to rovný, ta planina, tak tam se udělá nějaké, tak tam ten most bude zakončený, co ty na to? No. Tak je, takže 42 minut, tak... Co bychom tady tady udělali kratší a... Do příště tady třeba můžeme trošku máknout. Okej. Okay. Já teďka budu muset na chvilku jít, počítám tak na půl, tři čtvrtě hodiny, tak... Já jsem potom pokračoval třeba s tím Large Biomes. Budeš mi čas? Hej.
Na kolika máš dneska čas? Nevím, ale tak ještě by se mal být. Ok, tak to tak ukončíme. To ukončit. Chvíli, jak mi to dá pro dnešek ukončíme, děkuji vám za skvítí, a fám, že se vám dnešní video líbilo, pokud tam zapomeňte ohodnotit, rádi se vaše hodnocení přečteme a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čus.